Sokolovský dům dětí a mládeže zorganizoval za finanční podpory města taneční soutěž s názvem Prázdniny v pohybu. Akce se účastnily 20 členek zájmových útvarů aerobiku, orientálních tanců a roztleskávaček. Děvčata se rozcvičily a pod vedením zkušené vedoucí aerobiku dávali dohromady několik osmiček a potom celou tu sestavu spojení prvků v podstatě předváděli před porotou tak, jak to nejlépe uměli. Soutěžní klání se uskutečnilo jako generálka na prosincové semifinále, které se bude konat v Lysé nad Labem. Protože v letošním roce se poprvé zúčastníme soutěže organizace Děti fitness a NEP Sportem proti drogám, kde jednou z kategorií je one in group, což znamená, že jeden přesvědčuje a ostatní opakují. To znamená, že jsme jim udělali takové výběrové předkolo. Porota posuzovala kromě běžných kritérií, jako jsou držení těla nebo přesnost pohybů, i nadšení a celkový dojem. V podstatě to bylo o tom, co která z těch děvčat do toho pohybu dává. Že? Osobnost, provedení těch prvků a vlastně úsměv, takový ten showmanship, což je vlastně podstatou toho sportu, to po nich chceme, aby to dělali rádi. A vlastně ten přecvičující měl od každého tohodle tanečního směru kousek. Takže vlastně dělali aerobik s třásnýma v rukou. V únoru se odehraje další semifinále v Chebu a ti nejlepší z celé republiky postoupí do finále. To se uskuteční v květnu v pražské O2 aréně.